Diana? Kam si mi dala holiací strojček? Já? Furt mi něco schováváš. Já upratujem. Jako se mám teraz oholit? No, ukáž. Kdyby si se naučil aspoň chvilku dodržovat poriadok, nemusel by si nič hľadať. A tu je. A proč si mi ho vlastně stečila tam? No stále ho necháváš rozložený na umývadle. A nemohla si ho tam nechat? Nemohla si ho tam nechat? Nemohla si ho tam... Aha, nemohla.